Čaute lidi, je tady Lušák, název Matuš, ale to já se říkám Lušák. Je to prostě sedí Lušák. Jo. Mám plánu natáčet i videa podle reakci. U nás, kámo, vůbec, typeček chce nás rozbít, chlapec. Chlapeček chce mu dostat. Pojď! Neboj se, neboj. Kámo, mě naspínovali. Ano, budu točit na reakce já budu točit reakce, to je úplně pidžusíkový kanál. Jo, a jaká budu rádi točit reakce. Všichni říkají, já to je činkačka, na mě bíge. Jo, tak bíge je do fanatýnek, čas, já ti udusil krok. Já slyšel, na to bude dobré, jo. Reakce budu točit, jo, přímo reakce. Tak to je to, co jsem chtěl dodat a... Vem co dále. Tak čaute.